Lukáš Vobák, Martin Jindráček, Pavel Lužický, Aloj Zička, Alen Melunovič, Radim Novák, Pavel Fousek, Jiří Kýpala, František Hanzlík, Jan Babusko, Jan David a dorostenci Lejček, Hruška a Rohlík a samozřejmě Cimilian Začtíký, čeho s trenérem Zvládou Habancem, jeho asistentem Petrem Fouskem, vedoucí mužstva Josefem Poveratým, lékařem doktorem Vladimírem Pavlovem a masérem Jakubem Hanušem.